Barokní vodní slavnosti mají mnohasetletou tradici a ty letošní pražské, známé pod názvem Navalis, čeká po jejich obnovení už 10. ročník. Samotné svatojanské slavnosti Navalis byly poprvé v roce 1715, kdy byl zahájen proces blahořečení svatého Jana Nepomuckého v Římě. Tak tím, že svatý Jan Nepomucký byl svržen z Karlova mostu do vody a byl z vody vyloven pravděpodobně rybáři, tak se stal patronem všech těch lidí, kteří jsou spojovaní s vodou, jako lodníci, námořníci, plavci. Byl jim jakoby blízký právě tím svým osudem, že zahynul v hladině Vltavy. Svatý Jan Nepomucký je také patronem gondoliérů v Benátkách. Proto i letos se svými gondolami na slavnosti Navalis přijedou. Vše začíná svatou mší v katedrále svatého Víta, Vojtěcha a Václava. Potom vychází 1915 procesí, které je rekonstrukcí původních barokních procesí. V tom barokním procesí pojede pan kardinál v barokním kočáře a budou nešeny atributy světce. Po skončení barokního průvodu začne vlastní program na Vltavě. Bude odstartována regata svatého Jana Nepomuckého od Málesova mostu a nebude chybět ani vodní koncert. V jeho průběhu budou po Vltavě plout slavnostně vyzdobené gondoly. Rozzáří okolí Karlova mostu slavnostmi Navalis.